Děkuji panu radnímu a v oblasti využití prostředků právě z operačního programu životního prostředí jenom o stručné doplnění ještě prosím pány radní za školství, sociální věci a zdravotnictví, protože také do těchto rezortů jdou peníze týkající se především energetických úspor, tedy lidově řečeno zateplování veřejných budov. Kolega Jandák, prosím. Materiál pro vás nachystaný nemám, nicméně budu velice stručný. V oblasti školství opět musím konstatovat bohužel, že informace poskytnutá tisku nebyla pravdivá, protože kromě už zmiňovaných úsporných opatření se nám podařilo v rámci školství udržet onen 780 milionů korun vysoký provozní náklad na školy, tak abychom nemuseli krutě šáhnout do provozu škol. Bylo realizováno, nebo je v současné době v realizaci 42 projektů o celkové objemové výši 816 milionů korun, kde spoluúčast Jihomoravského kraje byla 395 milionů korun. No a samozřejmě dalších musíte počítat také s tím, že na hygienické provozní výdaje Jihomoravský kraj investoval za celé to období naší koaliční vlády, jak říká pan hejtman, dalších 230 milionů korun do rekonstrukcí, oprav škol a tak dále. Jsem připravený na vaše otázky. Děkuji, pan kolega Altman. Odbor sociálních věcí nebo rezort sociálních věcí rovněž využívá prostředky z tohoto zdroje. Máme 28 celkem subjektů právních, z toho ale zhruba 11 je umístěno v zámcích, takže tam zateplovat nelze, ale z těch ostatních objektů máme akceptovány 4 žádosti o prostředky Státního fondu životního prostředí. Jsou to akce objekt pečovatelské služby ve Vyškově, zámeček Střelice, dům pro seniory Zastávka a domov Hvězda. Používáme prostředky z regionálního operačního programu pro financování i celé řady dalších akcí. Nedávno jsme přebírali nástavbu domu pro mentálně postižené v Horizont v Kyjově, kdy byla investice z roku ve výši přes 9 milionů korun. Připravujeme další z prostředků roku, bude financována stavba nového pavilonu domu pro seniory v Kyjově. A kromě toho, vzhledem ke specifice tohoto rezortu sociálních služeb, čerpáme i velké objemy prostředků z Evropského sociálního fondu, kdy tyto finanční prostředky se blíží 600 milionů korun. V této oblasti čerpání evropských prostředků nemáme žádné problémy. Děkuji a prosím ještě za zdravotnictví stručně pana radního Čavé. Jihomoravský kraj zřizuje celkem 12 příspěvkových organizací, které poskytují péči v oblasti zdravotnictví. Z těchto 12 organizací vyšlo 9 projektů právě do oblasti zateplování. V tuto chvíli 4 projekty jsou úspěšné, dalších 5 čeká na vyhodnocení. Celkový objem, celkové náklady za všechny projekty je 261 milionů korun. Výše spolufinancování kraje je 112 milionů korun. U těch schválených projektů je to 55 milionů korun, 55,5 milionů korun a spolufinancování je tam 38 milionů korun. To je krátká informace o tom, jak jsou naše nemocnice a jiná zdravotnická zařízení zřizované Jihomoravským krajem zapojeny právě v oblasti zateplovacích programů životního prostředí. Já děkuji kolegům radním za doplnění, dámy a pánové, jednoduché sdělení vám vaším prostřednictvím čtenářům a posluchačům na závěr. Sociální demokracie, která má hlavní odpovědnost za chod krajské samosprávy na Jižní Moravě, nedopustí, aby vnitřní mocenské hrátky uvnitř ODS ohrozily fungování Jihomoravského kraje, fungování krajské samosprávy a pokračování rozvoje všech projektů, o kterých tu hovořili moji kolegové. To je můj jasný vzkaz především lidem na Jižní Moravě, ale také kolegům v Občanské demokratické straně. Takže tolik naše sdělení a nyní je prostor prosím pro 3 otázky.
Kolegyně Kučerová, ČTK. Já bych se chtěla zeptat, jestli přistoupíte na to smírčí řízení a budete v něm jednat, nebo budete trvat na tom, aby nejdřív jednali kluby a K6 například. My opakujeme, že jsme zatím oficiální žádost o jednání nedostali, naopak my po této tiskové konferenci, protože to rozhodnutí vzniklo těsně před ní, odešleme žádost kolegům z ODS o svolání společného jednání krajských zastupitelů ČSSD a ODS. Třeba na tomto jednání nám ODS odevzdá o avizovanou žádost o smírčí řízení, a protože my ctíme zásadu pacta sunt servanda, smlouvy se mají dodržovat, tak my přesně v souladu se smlouvou samozřejmě jsme připraveni jednat. Nám jde o to, aby fungovala krajská samospráva. My jsme nepřišli oznámit na tiskovou konferenci, že sociální demokracie rozbíjí krajskou koalici. To není naše politika.